Já hrozně ráda experimentuju. Ale v astrofyzice to moc dobře nejde. Protože všechny objekty, které já studuju, jsou neskutečně daleko. Ale s váma bych jeden takový experiment ráda zkusila. Vemte pravou ruku. No pojďte, vemte pravou ruku. Každý svoji, prosím pěkně. Vemte i tu levou. A teď ji velmi rychle k sobě stlačte. Wow. Oni říkali, že budete hrozně šikovní. Ale co se stalo z hlediska fyziky? Máme tady nějaký zdroj, ruce, které nám stlačily vzduch a vytvořily hustotní vlnu. No a ta hustotní vlna o energii 10 na minus 6 joulů se šířila k našim bubínkům a tam je rozvibrovala. Ale k tomu, abychom vůbec něco slyšeli, není potřeba mít jenom ten zdroj a receptor, ale je nutné mít nějaké prostředí, kterým se ta vlna může šířit. No a teď si představte, že bychom to vaše tlesknutí, tu energii, zvětšili 10,58 oktaliardkrát. Jedna oktaliarda, to je jednička, a zatím 51 nul. Takže bychom tleskli o energii výbuchu supernovy. Bylo by možné tohle tlesknutí slyšet u sousední hvězdy? Tam někdo kroutí hlavu, říkáte si, ve vesmíru je vzducho prázdno, tak se to nemá čím šířit, že jo? A je to pravda, vzduch jako takový tam není. Ale není pravda, že tam je kompletně prázdno. Ona se tam nachází totiž mezihvězdná látka. No a mezihvězdná látka, to je látka mezi hvězdami. Samozřejmě není tvořena šifonem s potiskem, ale mezi hvězdným plynem a prachem. Místo 91% polyesteru se tam nachází vodík. No a místo 9% elastanu se tam nachází helium a další prvky. Takže látka tam je, nějaké prostředí tam je. Mohli bychom slyšet naše tlesknutí a la supernova u sousední hvězdy? Ne. Ano, ta látka je totiž hrozně řídká, takže ten jeden atom, který by vám vletěl do ucha, by vám ten bubínek nerozvibroval. Nicméně, ta mezihvězdná látka tam je a je velmi důležitá. Z mezihvězdné látky se totiž stvořily všechny hvězdy a nadále se z ní tvoří. Aby nám mohla vzniknout hvězda, potřebujeme, aby ta mezihvězdná látka byla ve formě ohromného oblaku. Ta oblaka mívají velikost třeba 100-200 světelných let. No, zkuste si představit 100 světelných let. Teď. Moc to nejde, že? Tak si to zkusíme přiblížit na příkladu. Každý z vás se podívejte na svého souseda. Teď. A vydržte to. No a nyní si představte, že by... Na souseda se pouze díváme. Nyní si představte, že by slunce bylo velké jako ta zornička, kterou pozorujete. No, pozorujte, pozorujte. Tak potom by ten mezihvězdný oblak by byl velký jako celá Česká republika. Takže a z těchto velkých oblaků nám mohou vznikat hvězdy, ale jsou tam dvě takové podmínky, aby vůbec se ty hvězdy mohly tvořit. Ta látka musí být totiž hrozně moc hustá a cool. Takže 20 Kelvinů. Jo, to je hrozně nízká teplota. A to je strašně zajímavé, protože aby vám vznikaly hvězdy, ta látka musí být chladná. No tak představte si, že by to bylo naopak, že by ta látka byla zahřáta. V tom případě všechny ty částečky by se pohybovaly obrovskýma rychlostma a nedaly by čas gravitaci, aby je k sobě začala přitahovat. To je jak já, kdybych do sebe koupila Red Bull, tak bych ten mezi váma takhle pobíhala všude možně, taky bych nikomu nedala šanci, aby se mě k sobě přitáhl. Že? Můžeme to zkusit. No, takže máme tu mezihvězdnou látku, která musí být hustá a cool, aby se z ní stvořily hvězdy. No a ale jaké hvězdy se z ní vlastně mohou stvořit? Je to další sofistikovaný experiment. Mám zde totiž sušenku. Standardizovanou silou 7,39 newtonů ji drtím. My jsme to fakt počítali. A tak schválně, pane, mladý muži. Kolik myslíte, že je tam těch největších kousků? No já vám pomůžu, je tam jeden. Výborně. Slečno, prosím pěkně. Kolik myslíte, že je tam těch nejmenších, těch drobných kousíčků?
Jeden tam opravdu není ten nejdrobnější, jich je tam, řekněme, nepočítaně. A proč to tady jako dělám, proč tady drolím sušenku? A protože to, co mám v té dlani, to vidíme i ve hvězdách. Ono totiž ty hvězdy, které jsou málo hmotné, tak těch je ohromné množství ve vesmíru. Ale těch opravdu jako hodně hmotných, těch je velmi málo. A ony ty hmotné hvězdy, ty zářivé hvězdy, jsou velmi důležité. A jsou tam vlastně dva takové velké důvody. Za prvé, výrazně ovlivňují své okolí, a za druhé, byly součástí mého doktorátu. A teď je teda otázka, jak ovlivňují to své okolí. Já mám tady takový speciální, prosím pěkně, matematicky nejpřesnější a nejspolehlivější model, který byl dovezen až z Akademie věd. V Praze Akademie věčen jsem se... Na kterém můžete vidět hvězdu a látku, ze které se stvořila. Ta látka je studena. A jakmile ta hvězda vznikne, tak ona začne zářit. Začne zahřívat to své okolí, ten svůj okolní materiál. No a ten plyn tím, že je horký, tak se začíná rozpínat. A jak se rozpíná, tak nabírá na sebe okolní chladný materiál. A za nějakou kratičkou dobu, řekněme 1, 2, 10, dobře 100, 1000 let, můžeme vidět, že kolem hvězdy vzniká bublina horkého plynu a obálka, která je tvořena velmi chladným a hustým materiálem. Takže je hustá a cool, že? A jak jsou tyhle bubliny velké? No, kdyby ta hvězda měla velikost zorničky vašeho souseda, tak taková průměrná bublina by byla velká asi jako Praha. A nebo by byla menší a hezčí asi jako Brno. Každopádně, ty bubliny vůči mezihvězdným oblakům jsou něco jako města vůči republice. Takže pojďme si to jenom zopakovat. Aby se nám tvořily hvězdy, potřebujeme, aby ta látka byla hustá a... Aha, ale to není všechno. Je potřeba, aby ta látka už nebyla tvořena pouze atomy, ale aby ji tvořily molekuly. Ona musí být tak hustá, že je molekularizovaná. A my vůbec nevíme, které procesy stojí za tím, aby se ta látka molekularizovala v naší galaxii. Jako jasně, můžete mi říct, že za to může průchod mezihvězdné látky skrz gravitační potenciál spirálního ramene galaxie. Souhlasím s váma, jasně. Ale tenhle proces nevysvětluje vše. Takže ona tady byla hypotéza, že za to mohou ty bubliny. No tak jasně, protože oni se rozpínají, nabírají na sebe chladný materiál, který se zahušťuje, tak možná tu látku molekularizují. Tak jsem se na tuhle otázku vrhla v rámci svého doktorátu a po spoustě let studia, bádání a odpírání si soukromého života jsem zjistila, že to tak není. Že bubliny tím, jak se nafukují, tak ten materiál nemolekularizují a nemohou tvořit nové hvězdy. A to měl být vrchol mého doktorátu. Pak se ale stalo něco nečekaného. Jednou takhle po ránu, no tak však to znáte, procházíte každé ráno data na 1420 MHz, kdo by to nedělal. A jenom jsem tam něco krásného našla. Našla jsem tam jednu malou bublinu a dvě obří. No řeknete si, no dobrá, bubliny, těch je všude hodně, ale podívejte se na to. Ta malá bublina přesně seděla v místě, kde se ty dvě bubliny dotýkaly. Že by náhoda? Potom, co jsem propočítala potřebné parametry, to znamená hmotnosti bublin, expanzní rychlosti, luminozity zdrojových hvězd, jsem zjistila, že tyhle bubliny se srazily, stlačily k sobě ohromné množství atomárního vodíku, který se molekularizoval, z něho pak vznikly nové hvězdy a ty vytvořily kolem sebe další bublinu. Takže přestože se zdá, že bubliny tím, jak žijou, tím, jak expandují, tak nedokáží molekularizovat látku a tvořit nové hvězdy, ale jejich srážka to umí. Takže když se srazí dvě bubliny velikosti Praha a Brno, tak atmosféra trochu zhoustne. Ale může vzniknout něco krásného. A víte proč? Protože v Praze i v Brně jsme hustí a... Díky.